Servus lidi, mé jméno Destra, vítám vás u dalšího dílu z Factoria, ze série Trains. A nacházím se v ropném městě a budeme předělávat. Ano, slyšíte správně, budeme předělávat, protože se mi tady nelíbí vůbec ty zatáčky a všechno možný. Jo, takže upravíme město na takovýhle systém. Což znamená, že tohle já rozeberu. Tohle taky. Robotíci mi pomůžou. Tohle postavím. To jsem nechtěl. Tak. Trochu kolejí, no. Tak. Víte, co je to potřeba? Jo, tady mi překáží ten. Co jmenuje? No, víte, co myslím. Tyhle. Zastávka. Tak, přesně zastávka. Jo. Tady se nakládá co? Tady se nakládají baterky. OK. Tak první věc, když už je to takhle na kraji hned. Kam moc dlouhý. No, to je jedno. Takže. Hodonín baterie. Tak. Nastavíno, tím pádem tady to smažu. Najdu si H. Musím dolů. Tak. A dojedeš sem. To je první věc. Tady to zbourám. Už neplatí. A zastavím tě. Tak. Tady je celá hodně místa, no, ale tak s tím já bohužel nic neudělám. No, to je jedno. Jo, sem asi naházím trochu víc zastávek. Nevím, jak se mi to sem vleze všechno, ale pokusím se to sem nějak nabouchat. Budou takhle pěkně. Za sebou, nad sebou. Takže to už bude úplně nádhera. Tady takhle nahážu semafory, ať se mi tu nepletou už. Ať se to tváří jako normální. Tak úplně jako všude bejt se nemusí. To si budem povídat, ale budiš. Já tě viděl, kamaráde. Jo, tady se nám trochu dělala menší blokáda. Plast. Plast by mohl jezdit k baterkám, když to nějak uvažuji, co myslíte, z druhé strany by to vůbec nebylo špatný, takže Hodonín baterie a plast. Ne? Tak jsi pauznutej. Tebe teda zruším tadyto, přidám Hodonín. To už jsem trochu přejel, koukám. Tak. A zajď prosím tě do baterek, jo? Děkuju. Promiň. Jo, víš, že jedeš do Hodonína, jo? Víš o tom? No, nikdy nevíš. A tady teoreticky by se měly ty vlaky, jelikož jsem vozil dva. Takhle vejít sem dva. No, aby nestály na kolejích, na tý hlavní, tak by se měli úplně v pohodě vejít. Tím pádem, to znamená, že přijímací truhla bude takhle fungovat. Zkusíme to. Malý, jo, ideální. Nebo ne, uděláme to takhle. Tady. Tam nedošáhnu samozřejmě zase. Takhle. Do každého bychom mohli dát. A do každého asi nemusím. Takhle, takhle. Takhle a takhle. Jo, přesně takhle. To bude bohatě, úplně bohatě stačit. Abych pokryl to, co potřebuju.
Doufám teda. Ale jo, mělo by to být úplně na pohodu. Pak mám teda ty velký, ale ty jsou mi zatím předplatný. Tím pádem potřebuji baterky. Když budu vykládat. Jo, tam nemáte elektriku. Zařídíme. Tak, teď už by proud měl být. Co ty? Vyložíš? Vyložíš, vyložíš, vyložíš. Ty už teda ne. Že takhle vás bude 6. Chápu to. Správně. Tak teď nastavím baterky. Jo, potřebuji tady to město předělat. Je to fakt potřeba. Řekněme tisícovku. Do každý naházím tisícovku. Mám. A ručičky bohužel musím dát tyhle. Protože jsou inteligentní. I když teoreticky vlastně ne. Tady můžou být klidně ty blbí. No, oni blbí úplně nejsou, ale přitom jakoby jo, protože nerozeznávají, co berou, že jo. Prostě vám ukradnou to, co najdou, takže v tom jsou jakoby blbí. No, tím pádem máme první zastávku. Necháme lidi tím stát, vůbec bych to neřešil. Klidně, úplně na pohodu. Lepší bylo tady, aby jezdil každý do své vlastní zastávky, ale to neovlivním, tolik zase, to bych tady musel mít metry. Tím pádem, tady to, co tady všechno vidíte, to je průser, protože tady toho jako je fakt metry. Jo, a tady to teda můžu rozebrat. Robotící, jak to vypadá s váma? Jste tu vůbec nějaký? Jo, železo a olovo. Dobrá. Takže další zastávka. Hodonín. Olovo a železo. Tak. Další sada takhle. No co, co se dá dělat? Počkat. Tady to odváží a tyhle to přiváží vlastně. Takže vlastně tady potřebuju trochu jiný ručičky. A jiný truhly. Ale ručičky potřebuju chytřejší, že jo. Tady blbci už dělat nemůžou. Protože by s tom byl akorát guláš. Nechám vám 5. To by mohlo stačit, co myslíte? A olovo jsem frajer, nechám vám 3 jenom. Protože za prvý tam se to vykládá po dvou. Není důvod sem mládovat ohromný počet olova. Stejně ho nemám. Tak. Jo, a klidně by ten vlak mohl stát tady. Tady. Takže já takhle předělám. Tady vlastně jezdí většinou vlak jenom po jednom. Jsem nechtěl. Jo, to znamená, že jezdí jenom takhle. Takže by to mělo být úplně v pohodě. Další věc. Potřebuji dát ten vlak na tu... Jo, vlak na uhlí už nejezdí moc. To mi nevadí. Hele, vlak na železo. Tady to vypnu, vypnu ho. A Hodonín. Olovo a železo. Dám ho tam. A chci, abys tam zajel. Tak, Váček už tam odjel. Ty vypadá tady, tady je to v pohodě, tady vlaky odjíždějí. Ty jako vozíš co? Jo, ty vozíš si to uhlí. Tak nechápu, co tady jako vymýšlíš. Takže světla tady ne, to je zajímavý. Jo, už přijel se železem. Já ho teda zase zastavím. A ještě potřebuji na to olovo. Na to olovo to koukám asi jen tak nebude. Protože termitu někde určitě projel. Ty vozíš co? Ty odtud nakládáš. Jo, to se vyřeší potom. Teď potřebuju kámen, ten se dováží. Potřebuju věc, co se sem dováží, což je kámen a uhlí. Jo, takže tady. Hodonín, kámen a uhlí. Tak.
Což jsou další truhličky tady ty. A chytrý překladače. Jo, protože blbci by to dělat nemohli. Uhlí a kámen. Kámen je tady. A uhlí je tady. Kamene, klidně sem narvi víc. Ten se nestratí. Ne, to je málo. Klidně celý balík. Jsem nechtěl. Je to aspoň mezi tím vyloží. Jo. Filtr. Celý filtr. Děkuju. A voz třeba jenom takhle. Za prvý jezdíš kousíček, jo, protože tak daleko to asi nemáš. A tady taky v pohodě. A tady je teda to uhlí. Jo. A to sem voz taky balí, protože to se používá na výrobu plastů. I když těch je docela dost. Tím pádem. Tady někde byly logistický roboti, hele, tamhle mají základnu dole. 170 jich tam je, opičáků. Chápu. Přidáme sem. I takhle. Normálně klasický konstrukční roboty. Takže tady z 1070 normálních robotů. OK. S tím už by se dalo něco dělat. No trochu zasek. Tady mám teda... Tu, jak se mu říká. Pokrytí logistického systému. Jo, takhle. A takhle. Tím pádem, tady to dám do proudu. Takhle. A tady takhle. Ne, šikmo, tak. Je to zapojený, je to v elektrice. Za každý takhle dám ten dobíjecí nesmysl. Jo, ať se to má z čeho dobíjet. Vláčky, ať mi to náhodou neumírají ty robotí. A další věc. Jo, potřebuji to olovo. Abych mohl tu zastávku zrušit. No, ty debilové budou nosit ke mně, když na tím jako uvažuju. Jo, a to se mi nelíbí tamhle. To se mi teda vůbec nelíbit. To teda rozeberu, taky rozeberu. A jednoduše. Sem dám rychlý ruce, musím. Budu tady pracovat jenom sami, ať teda makají líp. Jo, přijímací truhly, určitě. A jednoduše, kliknu sem. Sem. Naklikám. Oni mi zanesou, ono teda moc systému toho není. Bohužel. Ale mají to pod kontrolou. Což je v pohodě. Jo. Tady si nastavím, že chci normálně klasický balík. Nic složitýho. Teď to rozeberu s dovolením. A ještě si postavím, jo, já mám truhly, jo. Dobrá, to je to nejmenší, tak si nějaký vyrobím. Potřebuji logistický sklad, jo. To je další věc. Kámen, hele. Jo. Zastavím, smažu a hodonín, kámen a uhlí přidám, play a dojeď mi tam. Děkuju. To olovo jsem ještě jako nepotkal, jo, kdyby to někoho zajímalo. Co děláte vy, volové? Jo, vy asi čekáte na to, na ty truhly, co? Že sklad postavím, tady od ropy nalevo, tady. Tady, takhle. Postavím ho jako v hlavním městě, normálně. Klasiku. Tak, nádra. A tady teda potřebuju, jo. Zastavím tě a ještě sem potřebuji dopravit to, uhlí, tamhle uhlí. Yes, dělej, neukladej se a běž, ty vole. Jo, to jsem nechtěl. Což jsem tak uvažil, tak tenhle vlak stejně nemá kam jezdit. Protože Vimperk je už vytěžený, pokud se nepletu. A to je jedno. Vimperk a hodonín, kámen, uhlí.
Tak, zajď mi do kamene, prosím. Jo, to už se vykládá. Ten tady stojí, teď sem přijde další vlak. Zastaví, cípne, pauznu. A to olovo, sakra. Kde je to olovo? Tady. Nice. Olovo dorazilo. Tím pádem, tady to smažu. Hodonín. Olovo. Tak, zajď k olovu. Já vím, že tenhle díl je takovej nudnější, budu chápat, když to vypnete, když se vám to nebude líbit, ale chci to dodělat. Takhle, už mám teda po dvou všude, plus teda, co tady mám dál. Kámen teda, ten už se tady nebude dovážet, to je v pohodě. Olovo taky už ne. Železo vlastně už taky ne. Pokud nemůžete rozebrat, tady nepotřebuju. A tady taková ta truhlička, co má v sobě uložený pár železa. Vy, volové, tu čekáte na co? Na svržení? Nebo co jako? Jo, vy nejste v systému. Dobrá. Honorace, jsou rozmachaný. Co naděláte? Nic. Řekl bych, že už se asi zapojili. Jo, už. Takhle, tak. Tím pádem tady to pod proudem. Plus teda ještě musím dát tady, abych to úplně dodělal. Jo, a dám to asi takhle, aby to vypadalo trochu. Aby to mělo nějakou tu kulturu. No a teď ta hoří část. Tohle rozebrat. Počkat, já to nechci rozebírat, vyvolové. Já to nemůžu rozebírat, co já s tím budu dělat? Si vemte. Blbcí, to není možný. Jasně, já mám roboty u sebe, no. Takhle to vypadá, když se nedohodnete, jo? Bacha na to, lidi. Jo, takže já udělám jednoduchou věc. A to bude... tohle. Truhlu a zavřu sem tu bandu těch blbců. Tak. Roboti jsou zavřený, tím pádem mi nic neudělají. A tebe s dovolením si půjčím. Děkuju. A ty vozíš co? Ty tady nakládáš silicon wafer. Dobrá. A tady ty... tyče. Silikon pláty a ty. Dobrý. Takže tam dám jenom silikon. Klasicky. To by mohlo stačit. Takže. Hodonín. Jsem nechtěl. No tak. Hodonín. Silikon. Silikon. A ne, dám jenom silikon, to bude stačit. No, koukne má, tak vypadá. Mám. Všichni mám docela dost zastávek. Tím pádem, silikon přehodím. Jo, a ty jsi ten druhý, co přesně potřebuji. Nádhera. Takže tady to teda stopnu a hodonín, silikon, tak tam zajeď a ty smažu. To si, jo, to jsem přesně potřeboval, přesně, a hodonín, silikon. Tak, to je další věc. Tím pádem mám další dva vlaky tam, kde potřebuju. Dám mu pauzu. Sem přijdou další přijímací truhly. Ono to je jedno, jak to budu mít, já to mám takhle na přeskáčku, ono to je úplně jedno. Jo, úplně je to fuk. Ty to máš uložený, jak to máš mít? Máš. A ty taky, ty máš teda přehnaný inventář, ale budíš. Tím pádem, silicon wafer je tady. Nejsem přehnaný, dám sem 2000. Za první mám plný sklady, asi tady budu na chvilku. To je jedna věc a tady teda... já to asi neuložím, co? Ne. Já to musím nacvakat teda. Takže leštidlo. 5 kilo a... ty tyče. Tady to. Taky 5 kilo. A jo, proč ne? Jo, když to budu mít takhle udělané, jakoby, kde můžou parkovat, jo? Kde se může nakládat tady ty ingredience?
Tak sem pak budu moct dovážet i ten, to aluminium a takový, že jo, protože už se mi to sem nevejde. Tak, další věc, mám tady teda už 8 vlaků. Já tu, že se přichází strašně moc vlaků. Když prout doprava by měla schudnout, protože už jich nejezdí tolik. A budu to tady muset nějak upravit, nevím ještě jak. Vypadám, tady to rozeberu. To nepotřebuju. Hodně štěstí, kluci, teda, jako to se vám musí nechat. Nechtěl bych to rozebírat, teda. Baterky taky rozeberu. Budem doufat, že nějaký blbec to nenechal naplnit úplně. Jo, tady to taky, taky. Takhle rozebrat. Tak i s ručičkama, tím pádem toto je hotový. Jo, teď potřebujete to rozebrali, co je chybí robotí, oni to rozeberu, nebojte. Časem. No, ono to je jedno, ono plastu je tady dost. Jako, to si nemyslete, onoho uskladněného bude metr, jo. Ono možná by nebylo na škodu těm blbcům trochu pomoc. Oni toho mají fakt hodně. Jo? No to jednou já nechám pracovat, teď je to jedno. Tak, další věc. Třál. Co se mi ještě jezdí a nemám to pod palcem? Tady tu kapalinu to tu nechám. Kvarc a karbon. Kvarc a karbon. OK. Další zastávka. Hodonín. Jak se to píše ale? Carbon a se píše kvarc. Co se podívám, co? Je blbý. Podívám vlastně. Nevím, jak se to píše, ale to je jedno. To přijdu. Kvarc, kvarc, kvarc. Tu je někde tady asi, co? Karbon. Ne, kde to je? Co jsi mi dělal, to mi říkáte, že to mám na dvojice? Jo, mám. A jo. Q a R, R to z. OK. Tak, tím pádem, on tam byl zaparkovaný už. Hele, karbon mi právě odjel. Možná o šestinu. Jo. Nádra. Karbon jsem stihnul. Tady to teda smažu. A dám to hodonín. Karbon a kvarc. Tak, do karbonu a chci, aby se zvrátil. Další věc. Potřebuji kvarc. Ten taky možná už někde bude. Co myslíte? Ne. Kvarcu ještě není. A tohle je v rozebíracím tom je. Tady trochu seknu, koukám. Jsem trochu blíž. Děkuju. Tak. Tyhle to taky tady metry. To není možný, tady toho je. Kvarcu moc ne. Jo, jdu ještě stopnout výrobu, teda výrobu, odvoz vlaku. Tak, zastavit a budeme vykládat, jo. Karbon se tady vykládá, ten se tu nenakládá. Tak, nastavím, plácnu. No, řádek. Jo, no, no nastaví, no má. Takže oni ho tady v klidu vyloží. Koukám, asi tady to je fakt hodně. Baterky už se tenčí. Já vám pomůžu ještě s tím. Tady s tím. I s těma nesmyslama. Což je plast. Když tam to ještě máte opičácí. 10 tisíc. To už zvládnete. To už rozebíráme pěkně. Tak. Jo, na pohodu. Nádhera. Další věc hotová. Potřebuju ukládat plast do truhly. Není nic jednoduššího, než to dát sem. Tady klidně dám takhle po dvou, protože oni to stejně vyrobí, mám to hlavně metry uskladněný. Jo? Pak to mám hodně uskladněný, jo. Co vy tu děláte? Jo. Jasný, chápu. Nemůžete se nabíjet. Přidám ještě teda ke každému, přidám takhle. Jo, to dám sem, hold no. Přidám ještě jeden ten.
co ty si přivez. Ty nakládáš kalcium. Dobrá. Nakládáš kalcium. Nakládáš kalcium, vykládáš železo. Jo. V Nymburk. Jdeš do Nymburku? Co já v Nymburku? Jo, to vozí do tomu. Jasný. Jsem zastavil, takže ho tady navedu do Hodonína. A nebo bych ho mohl dávat... A ne, to ne, to ne. Tady. Hodonín. Kalcium. Tak. A byli doma na linie. Tady to smažu. Hodonín. Kalcium. Jo, takhle to vypadá, když předěláváte město. To je strašný. Teď by se mi hodili ty vlaky na to zastavení a takhle. Co ten kvarc pitomej? Tady železo. Počkat, počkat, počkat. Karbon. To by se mohlo vozit ke karbonu. A ke kvarcu. A tu jsou tři vlaky, ale. Takže ke kalciu to budu navážet. OK. A tohle vlastně se taky odváží. Dobrý, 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 dobrý. Tebe teda stopnu. Ty jsi přijel železo. OK. Kalcium chlory se tady nakládá. Dobrá. Dobrá. Kalcium. Kalcium, kalcium. Kde pak ho máme? A jo, to musí být tady vlastně. Tady. Řekněme... Takhle a řekněme... Dvoustovku. Budou stačit. To toho se nenakládají. A to bude asi všechno. Tady proto já dám teď teda menší střih, tady to teda dodělám za kamerou. Takhle plus to bude, plus minus takhle to bude vypadat. Upravím, zruším pásy a udělám to za kamerou. Jo, už jsem to, už je tady docela dost. A já dám střih a přesunu se nahoru k farmě, abych vám ukázal, jak funguje. Ten, kdo vydržel, sem taky uvidí. A doufám, že vás, že jste teda byli všichni. Tak jo lidi, takže menší střih a hned jsem tam. Tak, jsem zpátky. A ještě taková jedna věc. Tam u ropném městě, v Hodoníně, tak jsem tam předělal rafinérie. Měl jsem tam základní rafinérie, což je tady klasická, že jo? A udělal jsem tady specializovanou. Co to znamená? To je rafinérie typu tady, tady a tady. Jo, vyrábí z ropného oleje, prostě z ropy, vyrábí těžký olej, lehkej a ropný plyn, prostě každý zvlášť. Ne tři z jedný, jo, tři z jedný, ale prostě jedna ku jedný z každý. Takže tam mám dvě na těžkej, tři na lehkej a pět na ropnej. Jo, zatím mám to ve fázi testu, ale zatím to funguje dobře. Tak a teď se přesouváme k farmě. Tady vidíte farmy. Už tady mám 200 artefaktů klasických, což není vůbec špatný. Jo, tady mám takovou zbytkovou truhlu, bych řekl pravdu. Jsem to naházím, on se to vyloží. A jak vám to ukážu? No, asi názorně. Jednoduše. Postavíte si někde nějakou zeď, plácnu. Kdekoliv, prostě nějaký čtverec třeba. Jo. Samozřejmě někde víc nepřátel. Plus nějaký znečištění. Mě to tady teda dělá tady ten high pressure injection. Ale já nemám síru. Tady teď zase opětovně. Už jsem tady měl asi tisícovku. Nevím, k čemu mi to je. Jako vůbec se nepřišel na to, k čemu to je dobrý. Žádný recept to nemá nikde. Nevím prostě. Nemám ponětí, jestli to něco potřebuje. Nevím. Jo, prostě mám tady to. A to je jedno. To je minimální. To je věc, která mě jak neto. Jo, ale to dělá znečištění tisícovku tady ta věc. Takže za chvilku tady začnou být útoky. Je to teda 20 MW, proto tady mám i farmu a generátory, MK3 samozřejmě, boilery taky.
A teď další věc. Postavíte si zdi, dáte, já jsem si udělal měřítko, 35 mají dosah, což je 35 políček by to mělo být. Tak jsem je dal trochu níž, stranou a když si uděláme blueprint, třeba vyhodíme tenhle, tak tady odtud je to 25, jo? Plus sem je to nějaká vzdálenost prostě. Třeba těch, jo, to by mělo být těch 30 nebo tak nějak. Jak vidíte, tady už jeden umřel. No a artefakty dojeli, jo, vidíte, už jedou. A rozeberou se mezi montovny. A ta vyrábí ty. No to je jedno. Jo, prostě pásy dokola. Musíte být někde v dáli, nesmí na vás teď útočit, když to stavíte, jo, bacha na to. Pak si dáte obvodový pás, který samozřejmě by měl být rychlejší než ty základní, tady můžou být klidně žlutý, jo, ty nejpomalejší, ale to je jedno. Jo, takže takhle obvodový pás, já ho rozdělil, aby byl nahoru a dolů. Jo, dal jsem to sem, využil jsem tady teda tu vodu, co teď je samozřejmě zasypaný, to asi vám došlo. A tady jsem teda použil podzemní pásy, abych tady nemusel dělat výklenek ve zdi. Tak sem, výběžek a jezdí to sem. Jedna strana a druhá. Nastrkal jsem všech 7 artefaktů. Dal jsem na každé straně 3, takže 6 ručiček je pro 2 montovny na stejný artefakt. A když se stane, že projdou, jo, třeba tady fialový by prošel dál, tak pojede sem a tady vyjede. Tady, sem, a jede a někam až tady dolů. Sem a vrátí se zpátky. Takže je dostatečně dlouhá cesta na to, aby se to neuspalo a dokázalo se to tady zpracovat. Proto jsou tady na každé straně 3 ručičky. Jo? Tím se mi teda nestalo, že by to nestíhali, protože takový útok v životě ještě nebyl. A něčím mi to teda i pásy jsem koukal, proto jsem sem dal pár pásů navíc. A jak to funguje docela pěkně. Nic složitýho, postavíte prostě řadu věží, aby to dokáže zabít, ne úplně uzdí, aby to musel být delší pásy. Oni zabijou, artefakty dojedou, na tom nic fakt lidi složitýho není. Fakt je to primitivní. Ukážu vám praxi. Mám sniperku, vystřelím tady do broučka, tak trochu jsem mu ubral, já tě zabiju. Tak brouci automaticky jdou po vás, logicky. Si tady vlezu dovnitř, turety začínají střílet. Jsou docela silný turety, MK3 nejlepší. Vidíte, brouci umírají a artefakty z nich padají. To je celý. Jakmile je znečištění, tady koukám dokonce i trochu je, ale minimum. A vidíte, už je to tady, už se to brousí do systému a ručičky začínají rozebírat. Jo, vidíte, už makají, rozebírají a pomalu si to skladujou. Problém je v tom, že potřebujete 25 na jeden artefakt. A ostatní jsou tak nějak těžký na získání. To i vidíte, že jo. Fialových mám nejvíc, pak je oranžovej, modrej, pak je zelenej, fialovej, červenej a žlutej. Takže je vidět, že oranžových a modrých je trochu víc. Jo, ale nic zajímavého. Jo, další. Tak, po mně vystřelili. Jo, teď ničíte, určitě po mně švihl ten. No jasný. Je to mezi tím opraví teda. To by se samozřejmě nestalo, že bych tady nebyl, že jo? Já jenom provokuju. Hele, vidíte, brouci umírají. A co z nich padá? Artefakty. No jo, hele, už jedou tatínkovi. No jo, pojďte kucí, pojďte. Jo, a takhle funguje farma. Je teda pravda, že to trochu laguje. Jo, že chce mít farmu třeba v začátku někde postavit nějakou slabší. Ale už jim od začátku. Na to uchovávání těch artefaktů. A nebo se prostě vydat na to. Na takový menší boj. Jo, ono těch artefaktů asi tak nepotřebujete na začátku. Jsou ty blbý broucí. Tak, další útok. Jo, prostě jenom čekám. A takhle to funguje, jo. Ale když tady je ten, jak bych to řekl. To znečištění samo se vyrábí. No tak ty broucí útočí prostě ve vlnách. Jako na vaší základnu třeba. Pravidelně. No a to je právě ten důvod, ale jelikož tady zaničení není, tak sem neútočí. A jelikož to mám vyplý, že to nechci, abych mi to tady sekalo teď při nahrávání, takže jo, vidíte, prostě artefakty se sklízejí a mezi tím se vyrábějí. Takže si klidně můžu dát znečištění a jít pryč. Jo, jít třeba, já nevím, najíst se,
Jo, třeba na půl hoďky pryč, nechat tady fakt velký znečištění díky tady tomu a chvilku farmit. Ale prostě i tak to trvá, než něco na farmí, jo. Jde to, ale lepší je prostě vyjít proti ním do útoku, že jo, to je jasný. To je asi všem úplně jasný. Jo, protože i tak uděláte prostě větší poškození tím, že budete jim likvidovat základny, že jo. Že ty brouci vám nepřinesou plný artefakt. Jo, vždycky vám přinesou jenom ten malý. Takže proto nemám žádnou, jakoby, že, aby to sbíralo ty artefakty velký. Mohl bych je tady mít, ale to se stejně nestane, takže je to jedno. Jo, artefakty už zase nabíhají, pojďte, tak to si nevšimejte. Jo, další, už dobíhají. Další, tady 165, tady je míň, protože tam jsem to nasypával. No a to je všechno. Jo. Já jsem tady dělal, že jsem tady naběhnul a prostě jsem svolal všechny. A jako docela dobrá kanonáda, no. Jinak docela už jsem pěkně rozlezl, když se podívám. Tady teda není zatím. A jinak, jak se tyčí to hlavní město, ne úplně. Tady to je největší a tady to je druhý největší, no. Je to teda za kamerou, pak předělám. Tak jo lidi, já doufám, že se vám tenhle díl líbil, že jste tady to pochopili, fakt na tom nic není, to je fakt jenom můžete to mít i do truhliček a tady odtud si to odnášet, že jo? Nemusíte to tady ani předělávat, jo? Přímo v té farmě. Můžete mít fakt jenom pár věží dokola, jo? Jako mám tu pevnost, jako mám ty pevnosti. Tady ty malý. Jo? Okolo ní prostě mít základní pás, truhličku dovnitř, aby se ukládalo na jednu ručičku, okolo toho pásy a to je všechno. Jo? Jenom abyste si ukládali ty malý artefakty. Pak tam přijdete, vyzvednete třeba od každého 5 000, plásnu, jo, nebo 5 kg třeba od každého a běžíte domů. A tak na takovémhle principu ta farma funguje. Což se zase dá takhle využívat, že jo, když to z nich padá. Jak v klasickém Factoryu farmu nepostavíte. Nebo postavíte, ale stejně vám bude propatná. Oni vám nic nedají. Tak jo lidi, já doufám, že se vám tenhle díl líbil. V začátku byl takovej, no, vlakovej, no, bohužel. Teď ke konci teda tu farmu. No a my se uvidíme u dalšího dílu. Tak se mějte a ahoj!